Tak jdeme na to. 8, 0, 0, 5, 5, 5, 6, 0, 0. Telefonní zelená linka pomoci města Příbram funguje již týden. O tom všem jsem si povídal s operátorem této linky, Vlastou Ševrem. Vlasto, ty jsi se z vedoucího kulturního střediska stal hlavním operátorem zelené linky pomoci města. Pojďme si říct, funguje zhruba týden, tak co jsou nejčastější žádosti o pomoc, nebo naopak, co nabízejí pomoc? Dobrý den, tak jak jste zmínil, zelená linka města funguje od zítřka, to znamená od středy týden. Hlavní ty dotazy, které na ní jsou směřované, tak se týkají seniorů, volej seniori, který potřeba tímhle i vyzýváme, ať se na nás obrací, volají s potřebou toho, že jsou doma, nemůžou vycházet, jestli můžeme dojet na nákup, vyzvednout léky, vyvenčit psa. Takže to je jeden směr dotazů. Další jsou takové ty obecné dotazy, například jak je to s nákupama, kdy lidi můžou vycházet. Často se lidé ptají i na telefonní kontakty, na hygienu, kdy je otevřený úřad a podobně. Takže odbavujeme a jsme takový rozcestník, který vlastně ty lidi posílá dál, anebo ve spolupráci s Adrou napřímo vyřešíme ten jejich problém. A třetí dotaz a nabídka, která chodí, tak ta se týká dobrovolníků, to znamená zavolají mladí lidé, že chtějí pomáhat, že chtějí být platný. My je dáváme do databáze, následně si je přebíjá Adra, která je posílá k seniorům nebo využívá na další nějakou pomoc, která je potřeba. Víme, že celé Česko šije roušky, tak jak je to s rouškama? Kdo vám pomáhá třeba s rouškama, nebo pak co byste potřebovali, co se týče roušek? Já si myslím, že Příbram a prostě celý Česko šije roušky, to je, a je to hrozně dobře. Tady v Příbrami, co se týče nás, tak nám napřímo šije nějakých 5 středisek. My se snažíme ve spolupráci s paní Máchovou koordinovat tu distribuci roušek, šití roušek. Na každodenním plánu, teď jak jste říkal, místo kultury, tak je látka, tkaloun, cvočky, špendlíky, šicí stroje, švadleny. Šije, abych to konkrétně řekl, tak šije divadlo, šije knihovna, šije Babíkov, šijou Petrovice, šijou holky pod vedením Kačky Wolfový pod Březovýma horama,
Volají ale i jednotlivci, kteří šijou doma, že mají 20 roušek, že mají k dispozici. My se snažíme je dávat dohromady na jedno místo, distribuovat nejpotřebnějším. V tuhle chvíli je směřujeme na Centrum sociálních služeb a zdravotních služeb, který to dávají svým zaměstnancům, následně klientům. Nemocnice, v tou jsme taky ve spojení, s farní charitou jsme ve spojení, takže se snažíme nejdřív dát tím nejpotřebnějším a v nejbližších dnech by měla jít i ta distribuce směrem do veřejnosti. Takže pokud někdo roušky má, klidně ať se obrátí na zelenou linku, my budeme moc rádi, a zároveň pokud někdo má, ví, že umí šít švadlenka, ať se taky na nás obrací, protože v tuhle chvíli materiálu je poměrně dost, ale řešíme fyzicky, kdo by mohl šít. A vedle roušek teď vznikla ještě druhá varianta, kterou řešíme, a to jsou plexištíty, které na 3D tiskárnách, takže to máme tady dvě střediska taky, který šijou, a tyhle plexištíty budeme distribuovat nemocnice, městská policie, technické služby a také prostě lidem, kteří jsou v tom každodenním kontaktu, prodavačkám, na poštu, do lékárny, takže teď řešíme i tuhle druhou věc. Takže pokud by někdo chtěl dát ruku k dílu, tak ať se neváhá obrátit a určitě využijeme. Já se ještě vrátím k té lince, proto je třeba operátory, tak jak jsme na to s operátorem, máme jich dost? S operátory, vlastně veškeré odbory městského úřadu, tak se staly operátory. Jsou tady na zámečku, jsou dvě směny na každý den, dojde k jejich vyškolení. Po mně všichni ze 100% zaměstnanci zareagovali pozitivně, musím říct, že i ten jejich přístup na těch telefonech je perfektní. Každý den dochází řádově k 20-30 hovorům, primárně to jsou, jak jsem říkal, dotazy a seniori, dobrovolníků máme poměrně dost, takže si myslím, že to se týče operátorů, tak je to fungující, a musím všem tím, který jsem jmenoval, tak prostě poděkovat všem díky moc. No a na závěr pojďme zopakovat, kdy ta zelená linka funguje. Zelená linka funguje od pondělí do neděle, čili každý den od 8 do 15.00. Snažíme se i ty hovory, které přijdou před nebo po, následně odbavit, ale primárně mezi tou 8 a 3 hodinou, kdy dochází i k tomu aktivnímu odbavení těch volajících a těch seniorů hlavně. To říká Vlasta Ševr, hlavní operátor zelené linky pomoci města Příbram. A co vy? Potřebujete pomoc, anebo naopak chcete pomáhat, neváhejte a kontaktujte tuto linku. S Příbrami Martin Poulíček. Teď by měli zpozornět všichni ty, kteří potřebují nutně roušku. Vedení města zorganizovalo na pátek na všech třech náměstích Příbrami rozdávání roušek. Více nám k tomu řekl starosta města. Je to tak, roušek už v tuhle chvíli máme pro potřeby nás a organizací dostatek, takže v tuhle chvíli je nejvhodnější, abychom je začali vydávat veřejnosti. Stane se tak v pátek 27. března mezi 1 a 3 hodinou odpolední na třech největších náměstích Příbrami, na TGM na 17. listopadu a na Březových horách na náměstí Alise, kde budou stánky, v nichž dobrovolníci budou vydávat vždy po dvou kusech roušek pro každého, kdo si přijde. Pane starosto, pojďme prozradit, odkud se ty roušky vzaly. Tak nejedná se o ty roušky, které by byly ty centrálně dodávané, ale jsou to skutečně roušky od dobrovolníků, roušky od organizací, od Centra sociálních zdravotních služeb, od divadla. V tuto chvíli těch roušek už máme více než 1000 a každý den nové a nové vznikají. Od pátku také město zavádí novou psychologickou linku. Pojďme k tomu něco říct. Je to linka psychologické pomoci, s kterou nám velmi výrazně pomohlo Centrum sociálních a zdravotních služeb. Je zřízená za tím účelem, aby lidé, kteří jsou v úzkosti, kteří se bojí nebo kteří si prostě s touto situací neumí poradit, tak aby měli možnost zavolat. Na té lince bude dostupná psycholožka, která je dostatečně proškolená a umí si v těchto případech poradit a umí poradit i druhým. To číslo na tu linku je 800 162 354. Ta linka bude dostupná ve třech dnech v týdnu, pondělí, středa,
pátek, a to vždy od 9 do 15 hodin. Bohužel se potvrdily informace, pane starosto, že i v našem městě už máme nakažené. Co byste nám k tomu řekl? Tak bych k tomu asi to, že se to dalo čekat. Přece jenom ta situace v republice je taková, jaká je. Koronavirus se mezi populací šíří. U nás ve městě zatím je těch nakažených poměrně málo. Podle posledních mně dostupných informací jsou to 3 lidé. A já věřím, že tím, jak budeme všichni dodržovat ta opatření, jak budeme chránit sebe i druhé, že se nám podaří to zpomalit a že ten počet těch nakažených nebude u nás stoupat tak prudce. A věřím, že to je situace, kterou jsme schopni jako Příbramáci společně zvládnout. To říká starosta města Jan Konvalinka. Pokud i vy potřebujete roušku a nemáte, navštivte Příbramská náměstí v pátek 27. března od 13 do 15 hodin. S Příbramy Martin Poulíček. Oblastní nemocnice Příbram stejně jako ostatní zdravotnická zařízení omezila neakutní zdravotní péči a soustředila se na akutní pacienty a přípravu na možnost nezbytné hospitalizace pacientů, u kterých je nákaza COVID-19 zjištěna před akutní hospitalizací nebo v jejím průběhu. Pro tyto pacienty má nemocnice již nyní připraveny oddělené prostory ambulantní i lůžkové péče. Z důvodu ochrany před nákazou je také v nemocnici uzavřena většina postranních vchodů a přicházející lidé jsou vybídnuti k dezinfekci rukou a je jim změřena tělesná teplota bezdotykovým teploměrem. Na další novinky v Příbramské nemocnici jsme se zeptali jejího ředitele, doktora Stanislava Holobrady. Pane řediteli, bude v nemocnici otevřeno odběrové centrum? Nebude otevřeno. My jsme schopni dělat tu moderní a detekčně přesnou metodu PCR, ale nemáme dostatek těch odběrových setů a nemáme dostatek reagencí. Jestliže se ta situace s tímto nedostatkem změní do konce týdne, tak potom předpokládám, že příštím týdnu bychom to mohli otevřít, ale v současné době to z těch technicky provozních důvodů není možné. Co mají lidé dělat, když mají příznaky respiračního onemocnění? Co je důležité v tomto říci, je hrozně důležité, jestli mají ty příznaky těžký průběh, tak samozřejmě do nemocnice ať přijedou. My jsme právě pro tyto případy, tyto sety máme připravený, tak abychom dokázali odlišit právě pacienta, který bude přijímán do nemocnice, protože jeho zdravotní stav to vyžaduje, tak u těchto pacientů jsme schopni právě tu PCR metodu rychle diagnosticky zajistit právě to, jestli ten pacient je COVID pozitivní anebo není COVID pozitivní. Protože na tom je nesmírně vlastně důležitý přístup, tak abychom pacienta právě s pozitivitou dokázali izolovat buď na ambulantním traktu nebo vysloveně i na lůžkách a jsme plně schopni se o takového pacienta samozřejmě postarat. Jak v rovině standardního lůžkového oddělení, tak intenzivní péče, respektive i anesteziologicko-resuscitační péče. Je nemocnice schopna použít metodu pro testování pozitivity na COVID-19 pouze u hospitalizovaných pacientů nebo i pro lidi zvenku? Jsme schopni tuto metodu tento týden použít pouze jenom na rozhodování pro hospitalizované pacienty. Pro ty pacienty zvenku tato metoda je samozřejmě vhodná, ale v současné době to nejsme schopni zajistit. Co mají dělat lidé s lehčími příznaky respiračního onemocnění? Tady platí to první a zásadní, to znamená, měli by dodržovat karanténní opatření. Ta karanténa má v této situaci opravdu zásadní význam, to znamená, že pacient, který má nějaké lehké příznaky, by se neměl stýkat s větším počtem lidí, opravdu jenom s tou nezbytně nutnou skupinou, ať už je to rodina, případně spolupracovníci, a měl by dodržovat karanténní opatření. Opravdu ta izolace je v této fázi této epidemie zásadní. V okamžiku, když by se ty příznaky zhoršovaly, tak samozřejmě bude ošetřen a bude vyšetřen v nemocnici. Tady je nesmírně důležité klást důraz právě na tu karanténu, která má v této fázi opravdu zásadní význam. Protože se ví obecně, a je to vidíte v těch číslech, že opravdu 90% tohoto onemocnění má lehké příznaky a není nutná vysloveně hospitalizační péče. A my tu hospitalizační péči musíme šetřit pro těch 10%, který má středně těžké nebo těžké příznaky tohoto onemocnění.
V jakých případech tedy mají jít lidé do nemocnice? Samozřejmě v těch případech, kdy to jejich zdravotní stav vyžaduje, protože i během této epidemie jsou naši občané nemocní typu traumat, náhlých příhod břišních, náhlých mozkových příhod, případně srdečních příhod. Tyto pacienti musí přijít do té nemocnice, abychom se o ně standardně dokázali postarat. Ale protože ještě tady existuje to riziko onemocnění COVID-19, tak je potřeba vlastně v tom vstupu ještě detailně rozebrat tu anamnézu respiračních onemocnění a jestliže tam je nějaké podezření, ať už jsou to klinické příznaky nebo kontakt s pacientem, respektive s občanem, který je COVID pozitivní, případně je v karanténě, tak tyto pacienty nabereme právě na tom urgentním příjmu tou rychlou, respektive tou přesnou metodou PCR, tak abychom, když je hospitalizujeme, abychom hned od začátku věděli, jestli je umístíme do izolační části nemocnice nebo do té čisté neizolační. Každopádně o každého pacienta jsme schopni v příbramské nemocnice se postarat, ať už ten středně těžký, nebo ten zásadní těžký průběh jsme schopni se postarat. Určitě na závěr bych chtěl poděkovat samozřejmě všem pracovníkům v první linii, to znamená všem zdravotníkům, kteří pracují v této nejlehké době v nemocnici, ať už je to opravdu na tom urgentním příjmu, na všech akutních ambulancích, na oddělení, kde se samozřejmě potenciálně může vyskytnout pacient s COVID pozitivním, opravdu všem a je to bez rozdílu lékařům, nelékařským profesím v celém tom spektru. A i bych chtěl poděkovat všem příbramákům, všem občanům, které v této nelehké době našli v sobě obrovskou solidaritu, ať už to byli dobrovolníci, kteří nám šili roušky, respektive ti, kteří nám poskytli nezištně některé ochranné pomůcky, za to jim patří obrovský dík, ale chtěl bych je vyzvat k tomu, že ten příběh ještě nekončí. Určitě jsme v nějaké první třetině tohoto onemocnění a chtěl bych je vyzvat, aby nám byli nadále nakloněni a bude-li to potřeba, tak aby po kontaktu s naším pracovníkem, budeme-li mít nedostatek některých prostředků, tak se určitě na ně obrátíme a já bych je v této chvíli opravdu poprosil, aby potom ta další možnost čerpat od nich právě tu inspiraci v podobě ochranných prostředků, aby nadále trvala. V souvislosti s dnešním nouzovým stavem a nedostatkem osobních ochranných pomůcek se stále častěji ozývají pamětníci, kteří tvrdí, že by tato situace nenastala, pokud by byly zachovány tzv. Sklady civilní obrany. Civilní obrana se po druhé světové válce rozvíjela v důsledku možnosti použití zbraní hromadného ničení, především jaderných zbraní, také jako ochrana při únicích nebezpečných látek, průmyslových nehodách a živelních pohromách. Opatření a postupy civilní obrany byly organizovány na všech úrovních společnosti, v městech, vesnicích, závodech, školách, úřadech a podobně. Vznikaly i kryty civilní obrany, jejichž cílem bylo materiální zabezpečení ochrany obyvatel obytných domů, škol či závodů. My jsme jeden takový zapomenutý celosklad našli. Pojďme se podívat, jak to v něm vypadá. Za těžkými železnými dveřmi, podle kterých jste kryty a sklady poznali, se většinou ukrývalo několik propojených místností, kde se skladoval nejrůznější ochranný materiál. Nebo se nacházely místnosti na ukrytí obyvatel. Celosklady byly rozdělené na několik místností a v každé se skladovalo něco jiného. Zde to byly ochranné prostředky, tak se podívejme, co tady zbylo. Máme tady několik ochranných chemických masek různého typu. A pak je tady zcela funkční dýchací přístroj, který se nosil na zádech. Byl propojen hadicemi a samozřejmě k tomu patřila tato maska. Na území města pak bylo několik takových skladů, vybavených vždy na určitý počet osob, prostředky osobní ochrany a dalším materiálem. Přešli jsme do další místnosti a zde se skladoval zdravotnický materiál a samozřejmě i některé oblečení, které bylo takto hnědé, vypadalo jako montérky.
Zdravotnický materiál byl vyskládaný a byl různého typu. Zde je například velká zdravotnická brašna. V této další části se skladovaly tzv. Prostředky speciální očisti. Byly to většinou takové nádrže na záda s rozstřikovačem, které sloužily právě k dekontaminaci osoby. V této poslední sekci se skladovaly ochranné prostředky pro jednotlivce. Byly to různé kabáty, anebo galoše, či tzv. Atombordely. Všechny tyto prostředky se vždy postupně na daný počet osob obnovovaly. Až do 90. let, kdy kryty a sklady byly rušeny a ochrana civilního obyvatelstva se přestala soustředit na obranu před vojenskými útoky a zaměřila se na ochranu před katastrofami a haváriemi. Součástí skladů civilní obrany a krytů byly i tyto speciální čističky vzduchu, které filtrovaly vzduch, který sem šel, a byly dokonce i na ruční pohon. Součástí celoskladu byly i různé učebny či pracovny různých štábů. Zde jsme v pracovně krizového štábu a jak vidíte, tak tady zbyly i některé příručky, podle kterých se tehdy postupovalo. Je třeba uznat, že postupy různých krizových situací, jako tehdy byl vzdušný poplach, evakuace, radiační či chemický poplach, byly precizně zpracovány a procvičovaly se například ve školách při branné výchově či jiných cvičeních civilní obrany, tak, aby obyvatelstvo bylo na mimořádné situace připravené. Někteří ty dříve narození si myslí, že bychom se k tomuto systému výchovy měli vrátit a vychovávat tak mladé pro krizové situace. Samozřejmě, že ne se starými hrozbami jaderné války, ale právě zaměřené na nové hrozby, které nás můžou postihnout, včetně například pandemie a ostatního nebezpečí. Tak co na to říkáte? Byli naše rodiče více připraveni na krizové stavy? Názor si udělejte sami. To je pro dnešek vše. Máte i vy nějaký nápad na dobrou reportáž? Pošlete nám to na náš facebookový profil. Celé Česko šije roušky a ne, jinak je tomu i v našem městě. Jak dlouho trvá ušít roušku a kolik se jich dá ušít za jeden den? To byly otázky pro příbramačku Martinu Nuslovou. Teď začala takzvaná rouškománie. Martina, jak dlouho šijete roušky? Od neděle minulého týdne. A kolik už jich máte našito? Máte to vůbec počítaný? No, při čísle 1386 jsme přestali počítat. Takže kolik jich je, nevím. Nicméně samozřejmě jsou některé na prodej, ale putujou do nemocnice tady v Příbrami, putujou mezi seniory, mezi onkoláky, putujou pro rouškařky, kteří vlastně šijou tady pro Příbram a pro potřebný. Jak dlouho trvá ušít takovou roušku? To záleží podle materiálu a podle typu roušky, protože někdy ty šňůrky jsou hotové, ale momentálně nedostatekový zboží, takže se musí šít a když potom šijete každou šňůrku zvlášť, tak jenom ta šňůrka jedna třeba zabere 10-15 minut, protože ji musíte nastříhat, nažehlit, našpendlit, přešít a potom vlastně teprve s tím to všíváte do té roušky teda. Kromě toho, že šijete, tak ještě máte doma 2letou a 9letou dceru, tak to není jednoduchý všechno to skloubit dohromady. Nicméně, jak vidět, jde to. Já teda musím říct, že bych chtěla poděkovat úplně všem, kdo mi pomáhají, ať už je to rodina, nebo prostě přátelé, nebo sousedi, protože někdo hlídá, někdo uvaří, někdo prostě nastříhá. Bez toho by to určitě nešlo. A zvládat se to dá jenom za pomoci těch lidí, kterým ještě jednou opravdu moc děkuju. Kdy se to zastaví, kdy přestanete šít roušky? No, já už teda pomalu končím, už jsem si dala i svou cenu za tu práci, protože to není jenom o práci, ale to je o tom materiálu, který prostě já dávám ze svýho, jsou to nové látky, které prostě se někde museli vzít, někde se musí zaplatit a ty látky jsou za normálních okolností vlastně můj výdělek, takže teď už jsem si dala cenu a předpokládám, že prostě těch roušek bude úplně desetina toho, co bylo předtím a budu se zase pomalu vracet tomu svýmu běžnému dennímu šití a starosti o rodinu a podobně. Ještě nám řekněte, kolik času jste do současné doby denně trávila na tom šití roušek? No, první den, což byla neděle, pondělí, úterý, tak jsem suma suma naspala, bych řekla, tak 3 hodiny. A potom se to pomalinku zvedalo, ale do neděle prostě to fakt bylo jako sprcha byla luxus. A asi bych to měla říkat, ale i dcera mi říkala, mami, ta voňavka ti nepomůže, jdi do sprchy. Takže fakt to bylo náročné, ale teď už prostě pomalu končím a budu tomu věnovat, nevím časově, ale denně maximálně 20 roušek, který ušiju prostě pro lidi na prodej a potom samozřejmě dál budu šít pro nemocnici a pro rouškařky, vlastně pro město, ale taky prostě v omezeném počtu. Šití je váš koníček?
Šití koníček, normálně pracuji v bance, ale z koníčku se stala trošku živnost a v tuhle chvíli v současné době šiji hodně vybavení pro děti. To jsou nějaké hnízdečka, povlečení a podobně, trošku oblečení pro děti. A myslím, že do banky se asi pravděpodobně vracet nebudu a budu se jmenovat šití. Je to možná už dneska posedlost. I když se to nezdá, tak přes nouzový stav v republice začaly v našem městě některé stavební práce. Více nám k tomu řekl starosta města. Z těch větších je to rozhodně pěší zóna Cíl. Z toho mám obrovskou radost, že už se to konečně rozpohybovalo, že se staví a že se staví i navzdory tomu, jaká je situace. Tam jsem opravdu velmi rád, že stavební firma se nezalekla nějakých personálních nedostatků a skutečně se pracuje. Stavební práce zde začaly minulý týden, kdy technické služby demontovaly svítidla veřejného osvětlení. Následně si stavbu převzala společnost Silnice Nepomuk, která provede rekonstrukci těchto prostor za vysoutěženou částku 9 377 500 korun. Jelikož se jedná o uzavřený a špatně přístupný prostor, je nutné počítat s omezenou možností pohybu. Jak ale bylo dodavatelskou firmou přislíbeno, po celou dobu stavebních prací bude umožněn průchod k obchodům a samotný provoz jednotlivých zařízení bude omezen maximálně v jednotkách dnů, o čemž budou obchodníci vždy předstihem informováni. Rekonstrukce by měla celkem trvat 9 měsíců. Další stavbou, která se začala, je bezbariérový přístup ke kulturnímu domu. Bezbariérovou trasu chodník ulice Tylova a třídy Osvobození provede pražská firma POR za nabídkovou cenu 2 117 964 korun. Výstavba je rozdělená do tří etap. V ulici Tylova bude výstavba probíhat do 5. dubna. Následovat bude křižovatka ulic Tylova a třídy Osvobození, která by měla proběhnout od 6. do 12. dubna a v konečné fázi dojde k vybudování přístupové cesty na třídě Osvobození, která by měla skončit do 21. května. Posledním krokem k úplnému bezbariérovému využití divadla Antonína Dvořáka v Příbrami pak bude úprava hlediště divadla, kde vznikne 6 míst pro osoby se sníženou pohyblivostí. Tyto práce by měly proběhnout během letních měsíců. Potom je to taky ten bezbariérový přístup k divadlu od zastávky autobusové. Na tom se pracuje litorální pásmo na Novém Rybníce, práce pokračují, bezbariérový vstup do vody. Takže já doufám, že ta krize, která teďka je, tak že se až tak dalece nepromítne do těch investičních akcí. Samozřejmě trochu ano, ale vynasnažíme se, aby to bylo co možná nejmenší zásah. To říká starosta města Jan Konvalinka. Doufejme, že to tak opravdu bude. Z Příbrami Martin Poulíček. Nedostatek roušek a povinnost nosit je zapříčinilo, že roušky šije celé Česko. A není tomu jinak ani v Příbrami. Do šití roušek se pustily některé příspěvkové organizace města, jako například zde knihovna Jana Drdy. Tam, kde v knihovně Jana Drdy bylo ještě nedávno živo a půjčovaly se knihy nebo se pořádaly různé akce, se teď stříhá, šije a napařují se roušky, kterých je stále velký nedostatek. Do práce se zde zapojil, kdo mohl. Hotové roušky jsou pak distribuovány v součinnosti s krizovým štábem města. Další příspěvková organizace města, která se přeměnila na velkou šicí dílnu na roušky, je Divadlo Antonína Dvořáka. I zde se zaměstnanci Příbramského divadla rozhodli pomoci v době nedostatku roušek a začali je sami šít. Práce se naplno rozběhly už v úterý 17. března ráno. V pondělí začalo schánění materiálu a podle vedení divadla to nebylo vůbec jednoduché. I zde roušky distribuují v součinnosti s krizovým štábem města. Kromě příspěvkových organizací města se šití roušek věnují i jednotlivci. Já jsem s kamerou navštívil Viktora a jeho manželku, kteří žijí tady na Drkolnovském sídlišti, a vyspovídali. Viktore, vy s manželkou šijete roušky, tak kolik jste jich třeba našili a komu je věnujete? Tak vlastně šijeme už druhý den, včera jsme šili až do 3:30 do rána. Šijeme teď konkrétně něco na záchranku příbramskou, něco odvážejí sestřičky si do Prahy, ale hlavně cílíme vlastně na obyčejný lidi, aby měli i ty dostatek vlastně roušek, které jsou teď potřeba, kterých není dostatek. Jak jste na tom třeba s materiálem? Tak s materiálem, ono, to je takový kouzelný kolotoč, kdy my jsme vlastně začali, měli jsme nějaký materiál doma, nějaký trička, já jsem koupil ještě balíček 2 metrů tady v jednom obchodu a jedeme to spíš takovým způsobem výměnným obchodem, kdy dáváme roušku a lidi nám dají třeba tričko, něco a z toho pak šijeme další roušky. Kolik se už podařilo ušít? Tak teď budeme někde na stovce,
jde to stěžka, akorát manželka dneska přinese druhý šicí stroj, tak bude moct navýšit kapacity a od zítřka přijdou ještě kamarádi. No. Kromě Viktora a jeho manželky šijí roušky další a další, kteří by se nám ani do naší reportáže nevešli, ale patří jim veliký dík. Pokud i vy šijete, anebo byste chtěli šít a pomoci tak, bude nejlépe, pokud budete kontaktovat zelenou linku města Příbram, kde se dozvíte více informací a budete tak koordinovat svoji činnost. Možná tomu nebudete ani věřit, vážení a milí přátelé, rozbušilo srdce. Protože já jsem se vrátil do stejné řeky. Říká se, že se to jako nemůže podařit, ale asi pravděpodobně trošku, jo. A fakt jsem hrozně zvědavý, jak se to povede, hlavně jak se vám to bude líbit. Zjistil jsem, že máme opravdu asi, ale teď nevím, jestli to trošičku nepřeženu, 4 500 sledujících. No, jestli je to pravda, tak diváků jsem to fakt teda nikdy neměl. I když jsme vysílali video stop na český televizi, myslím československý ještě, tak jsme měli 100% sledovanost. To dneska nemůže nikdo dosáhnout, protože my jsme byli jediná televize a v podstatě jediný večerní program. Jo. Tak to se to vysílalo. Zbírali vodí. Tak, přátelé, já vám ještě jednou teda představím ty, kteří si dneska zahrajou a kteří jsou, doufám, taky stejně natěšení jako já. Ano. Jo. Romana Goščíková. Ano. Ahoj. Milan Lenčev. Ahoj. A Lukáš Borian. Ahoj. Já mám připraveno samozřejmě všecko, co, nebo skoro všecko, co s tebou patřilo. To znamená 8 otázek, které se budou týkat 8 filmů. Potom, jestli si dobře vzpomínáte, tak ve videostopu vždycky následovalo takzvané blafování. To znamená, že s tou druhou otázkou se vždycky ten dotyčný, který soutěžící, se otočil na některého z herců a ten herec mu buď to dobře poradil, anebo blbě poradil, nebo zblafoval. A když ten dotyčný soutěžící tomu blbýmu blafování věřil, tak prostě ten bod dostal ten blafující. Jo? A to všechno rozhodoval Karel Čáslavský. Jo? Já jsem to všechno sloučil dohromady, teda všechno. Sloučil jsem Karla Čáslavského s tím blafujícím hercem, protože Karel bohužel tady už být nemůže, i když si mnozí z vás prý mysleli, že by mohl přijít, tak bohužel Karel už fakt nepřijde. Mě teda můžu vám říct opravdu vážně, mě chybí. Ale já jsem nahradil Karla Čáslavského, jak říkám, toho blafujícího herce, jsem si vypůjčil takový fenomén z jiného televizního, velice populárního. Pamatujete si na Návštěvníky? Tam vždycky, když byli úplně v ořích,
tak se třeba říkali, tak vždycky se obrátili na takovou záležitost, který se jmenuje CML, neboli centrální mozek lidstva. My tady dneska máme taky centrální mozek lidstva. Moji hosté vědí, kdo to je. Je to centrální mozek, který mě řídí už 42 let. Je to moje manželka Jiřina a je na ní, aby našim soutěžícím nebo našim hostům dobře nebo špatně. Zkusíme to rozjet. Jo. Jste připraveni, Romano? No, určitě. Ukáže se, jak moc toho nevím. No, tak bacha, jo. Mám připravenou opravdu velmi šťavnatý otázky. Začínáme filmem, který nepochybně musíte znát, jestli ne, tak se styďte. Jaroslav Marva hrál ve dvou filmech revitora pražské kompanie. Jak se oba filmy jmenují? Myslím, že první Lukáš se zvednul. Anděl na horách a dovolená s andělem. Tohle to byla správná odpověď. Jo. Centrální mozek lidstva ti píše první body. No a tím pádem si chtěl... Tak já si zapnu to, co jsme se domluvili. Ano, jo. Jo, pravda. To je úžasný, tohle já jim závidím, tohle já nemůžu. Já musím tady být za toho odporně normálního rodnáka, co se dá dělat. No. Tak, Lukáši, dneska pro tebe je takováto. Jaroslav Marvan, že jo, když jsem říkal. Pamatuješ si? Jo, herce, jo. Čím pak byl Jaroslav Marvan před tím, než se stal profesionálním hercem? Přemýšlej a teď ti poradí mozek lidstva. Tak centrální mozek lidstva to ví naprosto přesně. Jaroslav Marvan byl velmi výkonným účetním na Berňáku a dokonce za to získal diplom. Na Berňáku a získal za to diplom. Co myslíš, co? Milana, tady vidím, že kýve, že ne. Milana říká, že ne. No, a co myslíš? Ne, ale já si myslím, že byl. Že byl účetním na Berňáku. Jo. Já si myslím, že byl, já vím, že měl něco takového, ale... nějaký takovýhle povolání, takže jestli nebyl účetní, tak byl určitě nevím, třeba holič nebo něco. Holič? Já říkám, že byl určitě na Berňáku, tak jestli CML kecal, tak to znám teda. Že CML kecal a získává první bod, protože on byl sice úředníkem, ale v zeměpisném ústavu a pak byl hlavně pracovníkem na poště, on pošťákem. Představil. Ano, a ty jsi to věděl, Milane, jo? Já to věděl, jo. Na ten pozor, pozor, no. Já mám totiž tady knížku Jaroslav Marvan. Hele, tak pozor, všechny tyhle ty chytráky známe, co mají také mobil a tam mají internet. Tak pozor. Takže, abych to zrekapituloval, Lukáš má jeden bod a CML má taky jeden bod, jo? Ano, předěl, zvukový předěl, my máme i zvukový předěl. Tak zvukový předěl nám předělil první a druhou otázku. A teď začíná ta druhá, to už je zase šance i pro Romanu a pro Milana. Pozor, podle které pohádky poženy Němcové natočil byl jednou jeden král? Lukáš se zvukuje. Já jsem opravdu sůl nad zlato. Sůl nad zlato, říká. No, je to tak, no máš. No jo, jasně. Je to tak. Viděl jsi, jak to začala hlásit. No. No, Lukáč už zase je za Elvise, no. Viděl jsi ten film, samozřejmě viděl. No jasně, je to legenda, to jsem viděl a mý děti se na to koukají do dneška, no, to super. Kterou figuru máš z těch všech máš nejradši? No. Kterou figuru? No asi Vlastu Buriana bych řekl, ne? Jak tam hraje toho... A tak dále, no jasně. A tak. No, jmenovcem, jo. Tak. Ano, toho jména. Já jsem to včera mimochodem vyprávěl jako pohádku. No. No ano, sůl nad zlato jsem včera na Facebooku divadla Radka Brzobohatého vyprávěl dětem jako pohádku. No,
No a dneska si se mohl přihlásit a víš prdnout, tak jedeme. Získává od Lukáš a pozor, má šanci hned. A tohle bude teda velmi obtížný, pozor. Během natáčení měl Vladimír Ráš, který tam hrál rybáře, jak si vzpomněl, zlomenou nohu. Přiznává se, že to jsem fakt nevěděl teda, jo. A tu ruku mu chránila nenápadně taková váha tělový barvy. Takže on tu ruku v té blaze nemohl namáhat. A jestli si vzpomínáte, tam je scéna, kdy ten rybář nese Milenu Dvorskou jako tu princeznu přes ten močár, že jo. Ale on jí musel jako v podstatě níst, to se nedalo nahradit. Ale nějak bylo nutné improvizovat. Tak Lukáši, jak si myslíš, že se to vyřešilo? Teď nepřemýšlej a poradí ti opět CML, jo? CLM má... ML, ne LM. MLM, BCAB, má informaci, že Milenu Dvorskou v náručí prince Miroslava nadnášel, to nebyl Miroslav, odpůral jinak, ne? Ne, on nebyl princ, on byl rybář. Má výpadky. V náručí rybáře nadnášel na speciální konstrukci filmařská půlka té konstrukce musela být zabudována vlastně ve vodě, protože oni šli vodou. A to rameno, které ji nadnášelo nahoře, tak filmaři vychytil. No, tak teď teda musím vidět, co tam to zamotal, tak jako hlavně tím začátkem, že... No, CLM Prey, to jsou centrální lidový milice, no. Centrální lidový milice, mě teď docela zmáte a upravo řečeno, to znamená, že tam byla nějaká konstrukce a dělali, že to jako nese. Milan, co si o tom myslíš? Já si myslím, teď... že v roce 50 se to točilo, filmaři hrozně těžko něco vyklíčovali, takže to blbot. Takže co, souhlasíš? Tak já říkám, že jo. Že jo. No, tak ne. Ne. Hele, představte si, původně teda vymysleli opravdu nějaký kolo takový upravený, jo. Ale ani to, protože to byl ten podmáčený terén, jako nešlo i s připevněným sedátkem a vyřešili to naprosto neuvěřitelně geniálně. Jeden z řidičů přítomných, který byli na tom natáčení, se nabídl, že tou bažinou půjde po čtyřech a Milena Dvorská na něm v podstatě bude sedět. To si děláš se nám do lice, musel udusit chudák, ne? To přišlo o řidiče. No tak dvojí se tam ty řidiči střídali jeden po druhém. On měl pan... Ale ty jsi souhlasil s Jeřábem, víš? No, já jsem souhlasil s Jeřábem, no, takže, no. Takže zase jsem přišel v obod. Jako, přišel v obod a má ho CML, je to jasný, no. Tak jo, ale to já si myslím, že teď tě nikdo nejde zeptal, byl předěl. Tak jo. Tak jdeme dál, jsme u třetí otázky. Já se vás ptám, viděli jste všichni film Čtyři vraždy stačí Hroušku, že jo? Viděli jste. Lukáš, teď dokonce koukám, že nasadil správně. Pozor, ptám, který herec hrál v tom filmu roli Goga? Ježiš. Byl to Josef Hlinopas. Tak Hrubčo má první bod, no konečně zabodoval někdo jiný vzluky, tak jdeme dál. Tam... Jupi. Co no. Říkáš? Že si budu moc dát filtr. Jo, no, dám si ho hned. Je to škoda, ono ti to takhle sluší, ale takhle víc ještě, to je pravda. Pozor, otázka pro tebe, Romčo, jo? Ano. Jak si ve scéně, kdy jsou po fámu, v posteli se Stelou Zázvorkou, pomáhal Lubomír Lipský? Tak jak si v té scéně pomáhali? Mečím. Ne, Milane, nech toho. Čumí mi to. Honzo, já moc. Takže já nebude závěrně, ne? Ano. Já bych ráda poradila. No. Že aby Lubomír Lipský a Stella Zázvorková dobře zahráli kocába, neboli koto, už se od rána posilňovali alkoholem.
Takže byli opilí. Byli opilí, říká CML. Jako tomu bych docela věřila. Jo? Tak dobře, já ti přečtu, jak to bylo opravdu, to budeš hodně překvapená. Překvapená, že máš pravdu. Protože oni se vylepšovali a vylepšili se celou lahví Becherovky, aby byly autentické. Já si myslím, že jsou ale docela popisný ty mejdany, který bývaly. No ale oni takhle se pískli už tý posteli při natáčení. A režisér se ale naštval a nechal je vystřízlivět a scénu museli zopakovat. Ale která se potom koupila? Hele, tak mám benefit takový. Mám někomu bod za to, jestli dá dohromady recept na ten Hugo koktejl, který tam byl. Tam jsou čtyři, pět ingrediencí. Jednu aspoň, kdybyste dali. Tak vám dám bod. Voda. To voda tam nebyla, to je pravda, vůbec. Tak vodka taky ne. Rum? Kdo to řek? Gin? Já jsem řek rum. Je to rum. Je to rum, čili lupa. Yes. Hele, jedno deci rumu, jedno deci žloutku, kvasnice, mentol a ty na mravenčí. Tak, už byl předěl. Už jsme měli předěl. Tak, jdeme na další otázku, tuším už čtvrtou. Který to mám na mysli, když vám řeknu jeho anglický název, na to si The Inheritance of Fuck Off Guys Good Day. Milda? Milo? To budou ty, ne? Prcíčky. Ne, ničky. Já to můžu říct. Dědictví, ale kurva hoši gutnu tak, ne? Je to přesně tak, ano. The Inheritance of Fuck Up Guys Good Day. To je strašný. No Lukáše, ty jedeš, ty člověče, valíš teda nádherně, člověče. Až já jsem měl zkoušku a pracoval nás dělat, tak já jsem se musel připravit, no. Ale udělám rekapitulaci, Lukáš. CML mi půjčil takhle. Znám 2 body Romana, 2 body a CML taky 2 body. Milane, ty jsi bez bodu, člověče. Já jsem bez bodu, já mám jiný kvality. Já mám něco jako, my když jsme dělali včera generální zkoušku, tak Milan bodoval nejvíc. A se nějak vytřískal, vybodoval se. Tak. Romano, pardon, Lukáši. Teď už se nenechám na ukecat, jo. Teď to bude prostě správně. Já ti poradím. Ne, ty mrd. Dědictví, ale kurva hoši Gunták je plný už z lidových hlášek. Prokaž jejich dobrou znalost a doplň. Cituju. Prosím vás, nemáte něco na pití? Já mám taký hlad, že... Já mám taký hlad, že nemám ani tušku. Tak co? Já mám taký hlad, že nemám ani tušku. To je blbost. Ne, to tam není, to tam není. To tam není. Ne, to tam není. Věděl bych, co tam je. Já si na to snažím, já ten film, ale... Nevybavím si to teď, řekni mi to, mě to zase zajímá. Ty nesouhlasíš s tím, s CML, nesouhlasíš. Milane, ty víš, co tam je? No je tam tuška. Ty říkáš, že tam je tuška. Je. A co ty, Romčo, myslíš? Já myslím, že ne, že to taková blbost, že no možná, že to tam právě toto je. Mám taký hlad, že nemám ani tušku. Jako. Ale to je jedno, ale ty jsi s tím nesouhlasil, Lukáš. No. Udělal si dobře. Protože ten citát je takhle. Já mám taký hlad, že nemám s kým spát. Jo, tohle tam je, super. To je chyták. No, je to chyták, no, ale tak co protože si... Protože na konci toho filmu Donutil k němu přijde ze smlouvou a on říká podobnou větu a končí to, že nemá tušku. No, to je právě ten chyták. No.
Ty jsi nějaký chytrý, ty, ale kolik máš bodů? No. Počkej, co je Emil, kdo toho chce něco tady říct, no? To je ten citát, já jsem tak ožralej, že nemám ani tušku. Tak, ano. Tak přátelé, to vypadá na veliký trhák Lukáše, ale ještě nejsme úplně na konci. Protože ještě teď je ve hře další otázka pro něj. To je benefit, to tady mám jako benefit pro vás, pro všichni. Tady se můžete blízknout dokonce i ty, Milane. Já takhle ten Lukáš to nevím. Jo. Tak pozor, ještě jeden citát vám dám na doplnění. Dobrý den, guten Tag, kurva, 2 roky po revoluci a... Co se tam děje, Milane? Němci se tu proháňají jak po válce. Úplně přesně. To je dobrý, no. A to jsem ani nedal ty šanci CML, čiliče, a to si... Milan, výborně, Milanovi piš tam bod. Napiš mu bod. No tak Milan už konečně... Ale teď máme, ještě máme před tebou 1, 2, 3, 4 otázky, takže klidně ještě tady je hodně pozor, jdeme na... Poznejte název filmu podle jmen jeho postav. Tereza, Klára, Randy, Jáchym. Jako český? Klára, Randy, Jáchym, český film. A to jsem asi neviděl. To bych se hodně divil. Hele, já mám takovou radost. No, já byl první. Počkej, ne, ale... Ne. Romana zvedala ruku první a říkáš snowboardiáci. Jsou to, já jsem si říkal, představ si, že to nebudeš vědět, co ti to budeš mít doma za peklo. Hele, takhle, já jsem si myslela nejdřív, že by to mohli být rafťáci, ale pak si říkám, že ne, že snowboardiáci jsou tí. Jsou to snowboardiáci, jasně, čili... film tvýho manžela. Ta Romy teď se jenom těsně unikla průseru teda. Fakt. Ale opravdu, to byl o takový fousček, teda fakt. No já bych chtěl zase pokladním tady tuhle svou otázku. Já denně pouštím. Ale teď jsem na tebe ale zase hodně zvědavý. Jo. Pozor. Různých boardů a bordelů je hafo. Pedalboard, skateboard, longboard a tak dále. Ale jak vypadá a jak se používá doubleboard? Poradí ti opět. Tak to jsem teda, no. V podstatě je to skateboard, který je technicky upravený pro dva účinkující na skateboardu. A je to taková novinka, kterou teď budou měli teda předvádět na olympiádě v Tokiu. A bohužel to asi olympiáda nebude, takže to nebude tam vidět. Myslím, že to je majetci na jednom, technicky upravený skateboard, no. Je to doubleboard. Tak co? To si myslím, že ne. Ne, a co myslíš, že by to tak mohlo být, doubleboard? Ale jo, Romčo, jsou tam. Tak můžou to být nějaké jakoby dvě plošinky, ale jako to dnes to myslím, je blbost. Tak a co myslíš, že by to mohlo být teda? To je taková zajímavost. Milane, co ty myslíš? No ne, to je, když si dvakrát za sebou pustíš ty snowboardiáky. Lukáši, máš na to nějaký vyhraněný názor? No, já si myslím, že Romy, abych s tímhle souhlasil rozhodně, no. Teda ne, skateboardem takhle pro dva, jo? Skateboard pro dva, nebo snowboard pro dva, to je jedno. No, tak ale je to na Romču, že jo, tak co? No, jenom, že tady CML říkal skateboard pro dva a to je divný, jak by se koordinovali, jako. A ještě s tou novou hrou, že by to byla novina olympiády, tak to se přijde úplná blbost, takže si no proto je to důležité za takový těžký sport na olympiádě, že to je těžký koordinovat. A teď ono ani není ani jeden. Ne, ale tak nesouhlasíš, jo? Ne. Nesouhlasíš. Ale ty jsi udělala hodně dobře teda, ale já myslím, že doubleboard, teda to bych si troufnul tvrdit, že to z těch přihlížejících, nejenom z vás, ale z přihlížejících, možná ví tak takový jedno promile. Já se přiznávám, že jsem to vůbec nevěděl a narazil jsem na to úplně náhodou. Pozor. Je to oboustranný popisovač na tabule. Fix na obě strany. Čili něco takového má tady i tady psadlo takhle. Na tuhle tabuli. Takovou tabuli.
kouli, to je double board, představte si to. To je typický olympijský sportovní nástroj, že jo? Typický. Aby se no, co jsi chtěla? No ne, že Burák schválně chtěl, abych udělala chybu. Ne, trošičku. Ta chybičku, to je pravda. My ti fandíme, Romčo, palečky. No, tak to je dobře, tak pozor. Tak teď se zase hrajete každý za tebe, pozor. Prokažte znalost klasik. A řekněte mi, který režisér natočil film Císařův pekař a Pekařův císař? První, jestli se nepletu, byl no, Milan. Milan byl první. Milan, myslím, že to byl Frič. Uh-huh. Že to byl Frič, byl to Frič, ano. Martin Frič. A teď pozor, bod navíc by tady byl pro někoho, když řekne, který režisér měl původně ten film. Kličík! Já to jsem měla slav první a viděla jsem to Frič. No. Dobro, no, Krejčík. Ano, no, Krejčík, velice správně, nepohodl se s Verichem, takže pic kozu do vozu a no, natočil to Martin Frič. Jenomže, že se pan režisér Krejčík dokonce i s námi kolikrát nepohodl, my jsme ho za chvíli prostě dívali. To už je tvůj problém. Tak, ale Romča, ty dostáváš samozřejmě taky, Ježíš, to je hezký televizor. Hele, maskatý čertice, to je dobrá. Ona vrtí tak, pod záskem pořád. No, vrtí. Prosím tě, nenech se tím splést, Milane. Ty máš samozřejmě ten první bod, čili ty teď odpovídáš na další otázku. Pozor. Tak. Scény k tomu filmu, čili k Císařům pekaři a Pekařům císaři, vytvořil slavný architekt Jan Zázvorka. Tehdy Zázvorkové. Když jel na konzultaci k Verichovi na chalupu do Velhary, tak se mu stal jeden malér. Jaký malér, Milane, to ti řekne a povíme CML. Pan Zázvorka se cestou stavil na kávu v Mítinci a bohužel někam založil klíče od vozu, takže neměl, jak by se dál posunoval po trase. Takže navštívil místního farmáře, půjčil si od něho osla a k panu Verichovi přijel na oslu. Verich říkal, vítám vás oba. No, Milane, co já jsem tak jsem tu historku někde slyšel, pokud to nebylo někde, a tak s tím mě to tak je. Jo, že jo, no, to je velmi známá historka, kterou si teď právě Jiřa, jak alias CML, vymyslel. Ale podobnou historku měl Miloslav Šimek. Já už jsem se ano, na to ten má, máš pravdu, ten má příhodu s oslem, protože oni dělali ano, cestování. Ale mně přišlo právě divný, že by... No, promiň. Že mně přišlo divný, že by jako běžný český farmář měl osla. No. Tenkrát vůbec ještě nebyli žádný farmáři, jo? Ne, tenkrát měl jenom Šimek oslem. No, to je pravda. Tak pozor, správná odpověď. Pan Zázvorka zabloudil na šumavských cestách a zadržel je hraniční. Kteří tenkrát bděli, že ho strašně na tenhle. Byl vyšetřován, a protože měl u sebe velice podezřelé materiály, například skici ke Golemovi, to vůbec nemohli pochopit, ale hlavně ministerský dopis pro Vericha, tak si ho tam několik dní nechali. Taková je pravda. Vícko Zudovo. To znamená, že teď byl opět bod pro CML. Přátelé, CML se stává teď velice jaksi důležitou součástí naší hry, která už byl předtím. Ale ty body, který má, tak o ty budete hrát. To není žádná legrace, už má tři body. Sedmou otázku. Obecná škola si zahrála hezkou roli i jedna režisérka. Bod je za její jméno. Milane? Jirena Pavlásková. Jirena Pavlásková je správná odpověď, píšeme ti bod. Ale Milan se stává teď ale opravdu velmi úspěšný. Dotahuje, už má tři body. No a Elvis Čumí, no. Elvis Čumí, no, ale to máš udělané hrátky pod záskem. Co jiného mi zbývá? proč ty neskusíš taky Elvise, Milane? Já, no mohl bych si něco dát, no. Tak já bych si něco, protože jsi teď byl úspěšný, no. Tak jo, tak já. A navíc za tebou míří další otázka. Pozor. Postava Igora Hnízda, no vidíš, tohle to ti sluší velice, kterou hrál Jan Tříska, byla do obecné školy
přeložena z trestu. Pamatujete si, že jo? Byl přeložený z trestu. Stejně tak tomu bylo u skutečného předobrazu figury učitele, který se jmenoval Mejstřík. Za co ten trest oba vlastně dostali? Tak Milane, nepřemýšlej a opět si nechaj poradit. Tak jak ve filmu, tak ve skutečnosti byli oba pánové přeloženi za to, že odmítali zdravit čest práci. Ty nepamatuješ tu dobu, kdy se muselo zdravit čest práce? Jenom pár let. Já myslím, že to není pravda, ale... Ty teď vypadáš jak Göring, člověče. To je strašné. Počkej, ty myslíš, že to není pravda, to čest práci? Já, no, vím, že to bylo, ale myslím si, že v tom filmu, že to tak nebylo. Nebylo, ne. No, a museli jste někdo zdravit třeba v mateřské školce čest práci? No, soudružko, já jsem říkal, že zdravíme soudružku učitelku ve škole. Ale nedělej tu hubu takhle, to je strašný, nedělej tu hubu. No, tak pozor, ty jsi nesouhlasil s tím a já teda řeknu, to bylo opravdu. Myslím si, že to bylo mnohem příjemnější. Oni oba projevovali až příliš velký zájem o mladé kolegy. A proto byli oba dva přeloženi. Tak on to tam, Jan Tříska taky v tom filmu s Pavláskovou, že ho několikrát tam hezky v tebe. Ano, s těma, dvojčatama, tak jo. Tak, tím pádem máme další ukázku za sebou. Máme krásný předěl, výborně. A tohle to je poslední vlastně ukázka, která je jenom teda verbálně, ale nicméně výživná, tak pozor. První záběry filmu, o kterým teď budu mluvit, jsou následovné. Obce Lipovec, Legán, které všichni místní funkcionáři i prostí občané vítají s pěvem a tancem, neboť tento kýžený odborník jim má svými metodami pomoci zvýšit hektarové výnosy. O který film se jedná, vidím, že Milan si může utřást ruku. No? No to je Trhák! Je to Trhák! Je to tak. Hele, ty nasazuješ Trháku, člověče, Milane. Já jsem tě vybudil, tím, jak jsem ti... Jo, ty jsi mě úplně vyhodil. Hele, a víte, jaký je stav teď? Neuvěřitelný. Všichni tři máte po pěti bodech. Po pěti bodech. A pozor, čeká nás druhý kolo, kde budou ty bodový zisky dvojnásobní. Já nebudu předbíhat. Ještě je tady otázka pro Milana. Postava Lenského... jo, kdo jí tam hrál, tu postavu, no, když ještě... No, Abraham. Ne, počkej. Ne, počkej. Ten, co tam přijížděl, ano, to byl Abraham. Ne, Lenský nebyl Abraham. Abraham, jo, počkej, ty myslíš Kukuru, Kukuru. Takže ta postava byla původně psaná na tělo Karlu Gottovi. Pozor, přátelé, jo. Ale on je odmítl. A koho chtěl poté, a to je naprostá bomba, koho chtěl poté režisér Podskalský do této role obsadit? Nechej si, Milane, poradit. Než si pan režisér Podskalský vzpomněl na píseň Kukuru kuku, tak oslovil Herberta Bekóda. No. To měl asi pan režisér. No. Jak si kvalitě filmu. No, já myslím, že to není pravda. To není pravda. No já s tebou naprosto souhlasím, že to takhle opravdu může vypadat, ale je to pravda. To je neuvěřitelné. Přátelé, on vážně uvažoval o francouzském chansonnierovi Gilbertu Bécaudovi, který, pozor, on přijal nabídku, ovšem s podmínkou, že k ní, k tomu filmu, složí hudbu. A dokonce netrval na vysokém honoráři, původně 200 000 franků snížil ještě o polovinu, čili to nebylo zase až tak strašná bomba. Ale na Barandově to přesto zamítli s odůvodněním, že mají nedostatek financí. To je co? CML má bod zase, pozor. Ale to bylo tak neuvěřitelný, že jsem tomu věřil, teda. Jo, no to je úplná.
Tak, přátelé, tak teď jdeme na druhé kolo. Teď samozřejmě předěl opět. A teď to druhé kolo vám nabídne takové, to je naprostá inovace a novinka proti videostopu, to až kinostop. Jsou to emotikony, které dobře znáte ze svého počítače, nepřípadně notebooku, a nebo telefonu, nebo iPadu, protože to jsou takové ty vyjádření nálad. Jo. A protože tenkrát, když jsme dělali videostop, ještě nic takového neexistovalo, tak to ani nemohlo být součástí videostopu. Takže to je úplná novinka. Vy budete stavět emotikony dohromady, teď hádat, budete hádat, co představují za film. Teď se nám tam ztratil Lukáš. Jo, už nevyškejte, teď jsem něco udělal. Dobrý, Lukáš odjížděl z natáčení. Tak pozor, klídek, budete opět zvedat ruku, když budete vědět, co to je. A je to v podstatě docela jednoduchý, ale zase ne tak úplně. Který film mám teď na mysli? Já vím. Romana? Chobotnice z druhého patra. Dva body pro Romanu. Výborně. No tak to, teď se buď má vedení teda, Romča. Tak další, pozor. Já vím. Romana? Já jsem byl vždy. Nebyl. Mně to tak vypadá, Betičku. Ježi, já jsem tak křičela, až jsem tady probudila své dítě, no to je teda radost. Tak pozor. Já to nevím. Milan. Já se hlásím. No teď klikám, dávám slovo, no. No Kytice. No co? No, je to Kytice, ano, dva body, výborně. Teď jsem zvědavý na vás. Pozor. Já byl. Teď asi první, no. Já jsem se... Milane. Ne. No. Milane. Šíleně smutná princezna. Ano, je to šíleně smutná princezna. Ještě to jednou ukážu. Je to opravdu tak. A tohle je poslední. A teď je poslední, to je nejtěžší asi pravděpodobně, ale no, ještě by to mohlo něco s těma bodama udělat. Pozor. No, je tam. Milane. No to Milan. Je celé na koukačím hnízde. Není. Tak další, bo někdo zkusí to. Tohle to je, jo, jakože dobrý. No. Tak a co je tam to? Já. Dobří holuby se... Naprosto přesně, dobří holuby se vracím. Ještě vám to jednou ukážu. Já jsem přemýšlela, co to je za ptáka. No já taky, já nepoznal, že je to holub, že jo. No, já myslel ošklivá káčátka původně, ale jak Honza řekl dobrý, tak... Taky to skončilo. Šarplán. Ano. Tak, pozor. Teď dej mi prosím tě CML. Tak já vám to řeknu. Romana má 4, 5, 9 bodů. 9 bodů. Lukáš má 2, 3, 4, 5, 7 bodů. A Milan má 4, 5, taky 9 bodů. A pozor. Jsou tady 4 body od CML. Yeah. 4 body dostane ten z vás, kdo mi teď ale opravdu blesku rychle řekne jméno autora Kytice. Myslím, já, Erben. Romana, co je jméno? Jaromír Erben. Je to tak, Karel Jaromír Erben. Já to nepochopil, já myslel, že se hlásíme. Ale já jsem měla obě ruce nahoře. Měla obě ruce nahoře, no. Přátelé, už teda videostop už v podstatě téměř končí, ale ještě vám řeknu, že my máme i cenu. I když to tak nevypadalo, tak Romana dostane cenu. Jupi.
My jsme měli ve videostopu, co si pamatuju úplně od začátku, ceny, mám i korunky. Protože byla třeba, byla klíčenka, klíčenka s emblémem Československé televize, byla cena. Pak byl hrníček, taky s emblémem Československé televize, a pak byly bačkory, na které byly takový ty nadpisy, takový ty opravdu bačkorový bačkory. Zakázal to ředitel Zelenka tehdejší, s tím, že to příliš naznačuje, že televize je bačkorová zábava. Představte si to. Takže my se museli bačkory zrušit. Pak byla televize, ale ona byla barevná a jenom zvenčí. Ona byla taková oranžovo-černá, Junos se jmenovala. Teprve posléze to byla opravdová televize a pak to bylo video, který se hrálo to video, který tam byla, takový se zase. Tak my máme dneska úžasnou cenu, takovou, řekl bych, kterou ještě doma Romano nemá. Nemáme. To se bude Vytrážkovi líbit. Hele, ale myslím, to bude to ještě těch 10 pár doma mám, čili na příští videostopě ještě budou. Tak Romano, gratuluju ti k vítězství. Děkuju. Nebudu říkat, kdo byl na druhém a třetím místě, protože to není vůbec důležitý, ale chci taky zmínit ti, kteří se zúčastnili na přípravě našeho filmostopu. Byl to především Janek Cingroš, který v podstatě to Janka, tak v podstatě si můžeme tady jaksi pískat a mluvit. Protože technicky nejsme schopní. Ano, potom CNL, Centrální muzeum lidstva, který tady Jířka, moje milovaná, a potom naše dcera Maruška, která připravovala ty emotikony, takže to je celý štáb, který se podílel na našem filmu. Přátelé, moc vám děkuju za pozornost, vám samozřejmě doma, vám hercům. Děkuju za to, že jste opravdu to pojali nádherně a byli jste se doufám a hráli jste teda, jak myslím, ale nikdo to senzačně s náma hrát. A myslím si, že bychom to mohli kně příští týden třeba nebo někdy. Až nám dovolí. Jo, že jo, neděli. Neděli to dáme zase v 19.30, jo. A bude to zase s jinými herci divadla Radka Brzobohatého, které si myslím, že by mohlo mít pro vás, kteří dejme tomu nějakým způsobem, nám napíšete zajímavý nějaký recenze a my vás třeba, dejme tomu, vylosujeme a měli bychom třeba pro vás stupenky, který by vás pozvali do divadla Radka Brzobohatýho, až to jenom trošku bude teda. Jo. My se na vás těšíme, jestli pro vás zase zahrajeme. Dneska jsme pro vás hráli Filmostop. Díky a naschledanou.